Čau, tak vás zdravím u pravděpodobně posledního dílu a mý dokumentární série My první generace YouTube, i když jsme pravděpodobně první nebo druhá nebo třetí, ale to nevadí. A zněme strašně staro, počuji, jak to tak máš. Prvá generace sadli, fotry si na pivko. Tak a už víte, že do posledního dílu přijal pozvání Danko Štrauko, alias GoGoMan TV, tak na zdraví. Vážím si to a ještě keď jsem v poslednom dělal duplom, ale to keď se dozvětě tu story, jak jsme to vlastně dohadovali, to je... No počkej, to bych klidně jako rovnou řekl, protože víš, když jsem ti poprvé psal v lednu, v januári 2023. Který jsem se stěhoval. Před rokem, před 13 měsíci. Jo, pamětám si. A odtedy jsme neviděli nějaký společný termín. Mhm. A jsme tu 2024. Víš, jak dlouho jsme se neviděli? Já vím přesně, kdy jsme se naposledy viděli. Já jsem našel... 2019? Ne. 18? 16. Ne. To bylo vlastně v Prahe, co jsem byl u teba, ne? Na bytě. Ne. Na Malostranskej. To si pamatám. To bylo ještě předtím. To 2016 jsme se potkali, víš kde? U Jirky. V Zetku. Jo, když tam dělal nějakou rekonstrukci a pozval si tam jakoby kámoše a já jsem tě tam vozil na Rudniku. Jsem tě a to bylo předtím, jak jsem byl u teba? Mně se zdá, že jsem tě ještě... Ne, to bylo potom, pak už jsme se neviděli. Jakoby to naše období, takový to, když jsme se fakt potkávali, bylo jenom rok a půl. Mm. To bylo tak jako tak intenzivní. No. Mně to jako to připadá, kdy, jako v těch vzpomínkách to mám, jak kdyby to bylo 6 let. A ono to bylo rok a půl. Pak jsme se půl roku neviděli, pak jsme se viděli 2016 na konci roku u Jirky v Zetku a teď 8 let jsme se neviděli. Chápeš to? Ale já si nečudujem, lebo ty roky, jak byla korona, tak mi ubehli tak, jako kdyby se ani nestali. Že beriem to, že 2019-20 a zrazu už 24. Že prostě od tej korony to tak zrýchlo. Ano, ľudia hovoria, čím jsme starší, tým je ten čas rýchlejšie. Mm. Ale jak boli tie obmedzenia, jak sa všetky projekty porušili, chvíľku sme boli v takom limbe, budeme žiť, nebudeme žiť, aký bude svet potom, projekty sa porušili, tak to proste ešte celé zrýchlilo. Takže 8 rokov, to je brutál. Ale viem si, že no ako korona, tak to bolo 2020, ne? No. A my sme sa nevideli ešte 4 roky predtým. Jako. Mm. Ale to mne ako hlavne vôbec, tá timeline, jako to je pro mě úplně mindfuck. Já si nedokážu tu timeline jako nalajnovat, protože my jsme se poznali 2014. Dva roky jsme se vydali do 2016 a pak jsme se neviděli 8 let. Tak já jsem to potom tak bral, že ty jsi se dal na jinou cestu, že ty jsi tedy začal víc se věnovat zpěvu, slza, u těba to šlo. Ty jsi to potom ukončil, ale že šlo to už jako keby na takovou druhou lineu, jako vtedy, že každý si šel jako keby svoje, čiže vtedy jsme se už jak méně začali jako, vydat. Jo, ale já to cítím jako vůči ostatním, že se cítím jako vlastně špatně, že mám pocit, že jsem ty lidi jako odříznul, když se jako na to koukám, i když jsem to tak jako nechtěl. Ale jsem to tak já jsem to tak ani nemyslel, ale teď mi to přijde zpětně, když si uvědomím vlastně, jak jako jsem se s těma Tušem to samý, jsme se neviděli 8 let a úplně jsme se teď viděli a jako by to celý tak jako seplo, že jsme si jako najednou, že jsme našli tu notu, jak kdyby jsme se znali prostě celý život, ale my jsme se fakt viděli 2 roky z mých 32 let mýho života. Jsem se s ním jako vydal 2 roky, s tebou taky a mám pocit, že vás jako znám strašně dobře, že jo? A je to úplně jako mindfuck, že prostě to je 8 let. Tak sděláme něco, co už nikdo jiný nezažije v také míře, jako jsme to mali my, lebo youtubery budou, je to nová generace mladých youtuberů. A sú extrémne šikovní, ale celé sa to zmenilo a už to nikdy nie je takéto prvotné nadšenie. To, keď došlo 25 tisíc ľudí na nás na letňaní proste osobne sa pozrieť, to sú veci a tá komunita okolo toho, čo vznikla, je to unikátne. Ja to strašne rád spomínam. Ale zase som rád aj za čo, ktorý je teraz. Treba sa posúvať vpred. No jasný, že jo. Ja taky, ako lidi sa mne často ptají, jestli mi to nechybí. Ja říkám, akoby chybí i nechybí. Jakože kdyby mi to chybělo, jako hogy a ty videa, co jsem tvořil jako hogy, tak bych to dělal dál, jako jsem logicky. Tak? Já bych to dělal, ale nemůže to člověk dělat do nekonečna a já jsem rád, že jsem se posunul, kam jsem se posunul, ale tím spíš jako je krásný na to vzpomínat. My jsme ta generace, kdy se to tak začal dostávat do mainstreamu, že to začalo být mediálně řešené a lidé začali vědět, co je to pojem youtuber. Prvé otázky byly iba, robíte to pre peniaze, koľko za to zarábáš? A tak a potom už to prešlo v to, že už to robilo veľa ľudí a bola to akceptovaná profesia. A ja som ti ešte chcel dodať k tomu, čo si hovoril, že ťa cením za to, že si to dokázal useknúť, pretože to je podľa mňa strašne dôležité, aby sa človek mohol pohnúť ďalej. To aj Jirka spravil neskôr vlastne s tým, že tiež robilo tam krátky film, veľkolepé ukončenie a tým divákom dal najavo, OK, už nemusíte čakať nič ďalšie a nie sú v takom tom tej neistote, že stále čakajú niečo nové a potom sú sklamaní. Tým im jasne dáš tú hranicu, že OK, chcem sa posunúť ďalej, oni to pochopia a prajú ti, proste držia ti palce v tej ďalšej kariére.
U mňa to zostalo také otvorené, aj mi to troška ľúto, lebo aj dneska sčítam v komentároch, že kedy bude nové video. Ono už to je u mňa také mím, že Gogo, kedy bude nové video. Vždycky niečo sa slúbi a potom dlho nič nie je. A ja som sa na tú cestu dal, ale nikdy som nevydal také video, že koniec. Alebo proste, že... Ja taky ale ne. Tak ty si to oznámil, že Hogi končí. Neoznámil, já jsem to neoznámil nikdy. Nemal jsi nějaké ne, také poslední video, kde jsi se... Já jsem, to právě, že já jsem v podstatě, já jsem něco mezi Jirkou a tebou. Já jsem, jako lidi už to chápou, protože ví, že jako jsem to spoustukrát někde říkal, ale taky mi pořád chodí komentáře, kdy budou další prasečí otázky a tohle. I když poslední prasečí otázky jsem natočil před asi 7 lety. Ale jakoby já jsem vlastně tehdy udělal video, že si zakládám nový kanál, který se jmenuje Petr Lexa, kde budu sám za sebe a budu tam dávat jako backstage, jako hudební backstage, vlogy třeba z tour a takhle. Ale vlastně jsem Hogiho úplně neukončil. A nechal jsem ho třeba rok, já jsem ho nechal rok, rok jsem tam nic nevydal. A pak jsem si vytvořil nový koncept, ten jsem točil rok a ten skončil 2018. A od té doby už jakoby konec. Tak možná já to tak beru, lebo jsme se o tom rozprávali. Že mě no, to odkomunikoval osobně a diváci to možná tak nepobrali, ale já jsem to z teba cítil už dlhšie, že se to blíží k tomu takému pomyselnému koncu a že se jdeš fokusovat na tu druhou kariéru. Ale jako Jirka to udělal nejlíp, teda to si jako to musím uznat, že ten to udělal nejlíp, že nedal takový ten jako doubt, že možná něco se, že tak prostě já to tak stále mám, u mě to stále je možná, čiže já jsem to nechcel ukončit. Lebo vo mě ten chtíč je, ale prostě venujem se úplně naplno jiným věciam a nevěděl jsem si už na to najít čas a mít to jako prioritu a ty sám víš, že základ je to robiť pre radosť. Lebo no, keď to robíš účelovo, tak to je to extrémně cítit a nedá se to robiť jako má. My máme tu ta výhoda toho YouTube je, že to je svobodný, že si můžeš dělat, co chceš. Jo. Teda jako teď, jako no. Jsou tam nějaký, jako je to takový složitější. Politically correct. Přesně. Ale jakoby seš sám sobě pánem, můžeš si vytvářet, co chceš. A já jsem hrozně rád za toho Hogiho, jak jsem to celý vymyslel, že to můžu, kdykoliv bych chtěl, tak to můžu vzít a přetransformovat to do různých jakoby projektů. Že jsem, já jsem třeba, že jo, Hogi na začátku byl jako klasický YouTuber, který mluví do kamery. Jo. Čau, tady Hogi, něco tohle. Pak byl Hogi jako gamer, pak byl Hogi jako postava v krátkých skečích a že máš jakoby tu možnost. A proto i to, jak říkáš přesně ty, že jako furt jako to chceš nechat otevřený, protože nevíš, kdy náhodou třeba tě něco, já to mám to samý, že se jako říkám, že třeba mě napadne nějaký projekt a teď mě bude štvát, že jsem to jako ukončil a budu si připadat jako pitomec, že jako najednou říkám, I'm back, a že mě jako, jako chybí tě prachy, že jo, klasika, že potřebuješ peníze, tak vrátíš. To je prvý komentár, čo tam bude. Všetci vieme, že to tak nie je, pretože sa venujeme ku iným veciam a bol by to proste passion, ale posledné video, čo som vydal, bola pozvanka, že som fanúšikov so sebou chcel zobrať na Island a urobiť z toho short film. To sa vlastne deje. To som vydal skorej minulý rok taký vlog. Jo, to som vedel. A už minulý rok to stiahovanie do Prahy mal byť začiatok iného Goga. Proste chcel som to už robiť inou formou, dospelý content, nie pravidelne, nie ako povinnosť, nemá ten tlak, ale keď mám chuť, dám to tam a tí ľudia, viem, že sú tam so mnou, lebo sú na Instagrame, komentujú, vidím, že vnímajú, zaujíma ich, čo sa s tebou deje, aj keď už nie sú tvoji aktívni fanúšikovia, ale občas si kliknú, žije, čomu sa venuje, tak to si strašne cením a to som chcel nejakým spôsobom obnoviť, ale však posledné roky celkovo boli hektické a doteraz som nevidel prvý diel talk show, kvôli ktorej som sa vlastne presiel do Prahy. No tak to mi řekni, pretože ja som to nevedel. Já jsem věděl, že něco plánuješ, že ty jsi mi říkal, jak už jsme zmiňovali, že jsme se 13 měsíců domluvali. Ty jsi mi před 13 měsíci v lednu 2023 psal, že buduješ studio, kde budeš něco natáčet a že bys to jako vlastně rovnou, že až to dostavíš, doděláš, takže bychom to rovnou natočili tam. Já jsem si vlastně začátkem roka 2023 zobral byt v Prahe s tým, malú garzonku na letnej, vysnívané proste, aby som sa dostal späť bližšie k svojim kamarátom, žiť taký ten pravý pražský komunitný život, zažiť si to, ešte teraz, keď nemám nejaké rodinné záväzky, takýto move a fungovať full time v Prahe. No všetko sa to nejak tak skomplikovalo, preto som ti odsúval tú talk show, lebo som nemal začiatkom roka zariadený ten byt a chcel som vydať prvý diel toho ešte predtým, než budeme robiť spolu ten rozhovor, aby som mal na čo odkázať, aby keď o niečom rozprávam, diváci si to mohli prekliknúť a vidieť. Ale ak sa stále odsúval, tak som teba odsúval a potom to trvalo až doteraz, kým sme sa stretli. Ale ja som ten byt bral s tým, že proste budem single, budem mať čas a budem full time v Prahe. Ale pak sa zamiloval. Potom vo Francúzsku na horách som sa zamiloval, našiel som si novú partnerku a... Počkej, ve Francii? My sme sa spoznali na takom snowboardingovom zájazde.
Volá se to Snow. Jakože přes jako influencerské. Hej, ona tam išla jako influencerka, já jsem tam šel jako influencer a ještě tam byly další dvě slečny, které tam byly jako pracovně jako tým. A boli sme tam na koncertoch rôznych drum and bassových a houseových DJ-ov a tam sme sa nejako dali dokopy. Ja som potom odletel na 2 týždne do Afriky a potom som sa vrátil a začali sme spolu tráviť čas. A z toho, že som si urobil 30 metrov štvorcových štúdio na Letnej, sa stalo, že sme spolu začali bývať tuto v Prahe. Ona mala letieť do Španielska, zostala to so mnou. A celý rok sa nesol nejak v tom duchu, že proste som čerstvo zamilovaný tak a mal som iné pracovné povinnosti v Bratislave. Takže som asi 50 krát prešiel hore dole Bratislava, Praha a to, že si tu berem byt a budem full time based, sa naplňa až teraz niekedy. Ale ja, když som si všiml, že si zamilovaný, když som to videl na Instagramu, tak som si říkal, že vlastne jako, že tě vlastne chápu, že pravdepodobne váš jakoby hlavu úplne inde, než aby si jako, že my sme se pak jako spojili během toho roku několikrát. A vždycky si ještě říkal, ještě vydají pár měsíců a já jsem si říkal, hele, v pohodě, ono to nějak dopadne, ale teď vlastně to je poslední díl, tak jsem rád, že to dopadlo takhle, protože ono tam, by the way, bylo víc lidí jako ty, který jsem zval do toho dokumentu, který říkali, že mají v plánu nějaký projekt a potřebují ho nejdřív vypustit, ale on to dává smysl, že jako by třeba, já asi jako, já to možná jako prokecnu, Vaďák 4 roky nedal ani jednu fotku. Nikdo o něm neví, jak vypadá, nic. Já jsem ho stretol, keď jsem se presťahoval, si hovorím, správné rozhodnutie, stretnem ho prostě na Letnej, na Prachy. Vydrajala jsem stretol úplně, že aj, že ta naša generácia, to byl ten move, proč jsem to spravil, že tím, že to mám veľa kolegov, s kterými si rozumím a keby jsme chceli robiť projekt, tak si vieme dopomôcť. A prostě je to zajímavá kolaborácia. Jak tu dneska sedíme, decet? No. Po 8 letech, ale přece. No. Anička by the way, je dobrá kamarádka s Pem. Jo. A já jsem viděl, že trávíte čas a úplně, já se taky potkávám s Pem skrz hudbu, my jsme spolu měli jako song a je to takový, že... To je ta Praha, proto jsem sem došel, že jak se to tu všetko prostě netvorkuje, že se tu poznáte, to je... A já najednou jsem tě viděl prostě ve storičkách u Pem, jak si hraješ s jim králíčkem a já... To je prostě já znám z YouTube proti ve staričkách u Pem a hraje si s králíčkem. Lupa mám činčilu, ona má králíka, prostě to jsou také prepojenia, které člověka nenapadlo. Ona je vlastně krstní máma. Ona by povedala, že adoptivní máma, lebo dosť nám ju strážila, ale naše činčili, že keď niekam jeme do zahraničia na 2 týždňa a nemôžeme ju nechať samú, nebudem ju prevážať do Bratislavy hore dole, tak ide medzi králičky naše činčila a pam, sa o to všetko postará, má to pod palcom. Tak co? Tak máme nový. Nová runda, tak než spadne pěna už. Pivo jde von trikrát rychlejší a trikrát věc jak voda. Cheers. Musím si byl odskočit, pardon. Ty krásu, ale já strašně moc chodím na záchod a to ani nemusím pít pivo. Po 30. Nejhorší. Po 30. Random. Víš, co mě čeká letos? Kristova léta. To je krásné. 33. Dál si 27, mě ještě 27 čeká. To jsou umělce. Cože, to bylo... Tvoje 27? Já mám 26, kámo. Já budu mít 27 teraz, v septembrí. No, takže ne, počkej, teď ale bacha. Já takže když my jsme se... Jo, alebo já jsem... Přiznám se, já jsem klamal od středné školy o věku, ale jsem si pridal iba rok. Lebo keď mám je 15 a tvrdíte, že mám je 16, je to rozdíl. Keď máte 26, 27, už to nikoho nezaujíma. Wait. To bude 26 let? Jo, no. Počkej, takže 8... Starý dušou. Kolik tebe bylo 16? No. Ne, počkej. Ne, 17. 18. Takže já jsem byl asi 24-letý taťko už skoro. A to by bylo... Mladý tátko, riadně mladý tátko. Ale, no počkej, teď bych jenom by the way takhle ve střihu tam dal tu naší fotku společnou. A jenom si jako představte, že mě bylo fakt reálně 24 a to by bylo 17 nebo 18. Ale energeticky jsme byli jakož na jedné volně, takže no úplně, jakože ta no právě, že to je jako ta představa... No to je šílený, to já jsem zažil, že už ti bylo 30. Tak mě vždycky rodiče hovorili, že já jsem stará duše, že když přišla k nám návštěva, tak já jsem většinou kecal s těmi lidmi, že aj tátko, ale já jsem s ním šel zarovno. Takže v pohodičku. Tak teď tohle ještě větší mindfuck, než jsem čekal. Tak jako je pravda, že my jsme vždycky byli jako věkově, jsme byli na stejném s Jirkou. Ten je podle mě, on je 90, jsem 91. A jinak tam, a ještě Nikola Čechová. To je 89 nebo 90. Smusa, Vydrajal. To všichni jak ty. Ostatní chalani a děvčata byly okolo mě, hore dole jeden rok. Jsi 95 nebo 6? Sedmička. 7. Ty krás, tak ty jsi sotva 90-kové děťa. Sotva. Ale jsem na to hrdý, že jsem ku konci milénia.
No tak to si nezažil už Walkmany, Discmany, to si nezažil. Zažil, ale jsme nemali peníze, ale... zažil si natáčení Walkmanu, ty kazety, jo, takhle? Jo, my jsme mali doma, nemali jsme sice Walkman, mali jsme i Walkman, ale to nefungoval, mali jsme diktafon. Tak začalo ještě před YouTubem, tak je to moje, že jsem se nahrával, zrychloval, menil hlasy, že mě to bavilo sám pracovat s tým a robit si z toho srandu. No a prosím tě, aby jsme to otevřeli už předtím. Takže my jsme to oddalovali kvůli tvému projektu, což byla talk show, která teď konečně... Bude se to volat na bytě, to proto, lebo to je na mém bytě. Strašně deep, já jsem to věděl. A ten koncept mal být, že kamarátov lidí z biznisu, kterých jsem počas těch rokov tvorby na YouTube a robenia klipu a tak spoznal, chcem zavolat k sebe do najskromnejšieho bytíku. Já jsem prešel na taký študentský život. Po tom, čo som mal v Bratislave prenajatý, rok som žil v 240-metrovom mezonete so 4 balkónmi, kde sme mali proste youtuberskú party, kde sme točili špeciál, že sme boli 30 na teraske s nafúknutou výrivkou. Podľa mňa staticky to nebolo OK, lebo ja som vtedy na tej party cítil, že tá zem sa proste vibrovala, hýbala a my sme tam kalili, ale pôjde, nič sa nestalo. Podľa mi bývala pani s pitbullom, úplne som si predstavoval, ja som si vizualizoval, jak sa to prepadne, my zalieme toho pitbullom, nám tam rozkušerite, v pohode. A tak som si zažil takéto tie high life LA wannabe stuff a som si rozhodol, že vlastne ku šťastiu nepotrebujete nič, iba pracovnú techniku, pár kusov oblečenia, keď sa živíte modnými fotkami, tak asi trošku viacej a dobrých ľudí. Tak som si zobral úplne najmenší bytík a chcel som byť v Prahe s tým, že na byte budem makať a potom budem chodiť za ľuďmi, spoznať tam do štúdia, tam do ateliéru. Proste začiatok takej novej etapy, že sa do toho vložím. To sa aj stalo. Len kým som sa dostal k tej talk show, tak to trvalo proste rok, lebo ten prvý rok spoznávania Prahy som išiel fakt intenzívne, som sa stretol s ľuďmi, ktorých som roky nevidel, vidíme až teraz, ale som za to strašne rád. No, neozval ses mi, no. Bráško, počúvaj, to akože... Na Letnej bydlí... Teraz môžeme dať double date. Môj bráška bydlí, dáme double date. Môj bráška bydlí taky na Letný, taky tam scháňal byt. A chtěl konkrétně Letnou, že prostě to isté Letná. Já jsem se pýtal tuto kamošov, že čo jsou lokality, kde by som akože mal ísť a boli tri prostě. Vinohrady, Letná, Karlín, a kde mi bývajú akože blízky ľudia z YouTube, zo showbizu a tak, a že to je presne to, kde ľudia chodia do kaviarní, do barov a žije to, je to také komunitné, to príde také artové. A všade blízko do centra, takže strašne si to vychutnávam. No a teraz po roku, ako vždycky mne to dlhšie trvá, ja som taký pomalší, to vy viete. A som urobil prvý diel a ten koho tam máš? Menta tam mám, lebo Ment je taký môj český bráška, by som to nazval, tak už s ním sme točili. Už tam má Muleta? Má tam Muleta. Ja som ho teď videl, práve som potkal pred týdnem. On chodí ke stejným kadeřníkovi ako ja. Danilovi. Danovi, a ten má taky Muleta, tak si porovnávali, kto má väčšieho. Kdo má většího muleta? Většího muleta. By the way, jenom teď jakoby vsuvka, já jsem koukal na nedávno, protože teď v říjnu, to bude 10 let od vydání Hluty záruči. Máme, myslíme, jako 10 let od vydání, prostě od 10 let od doby, kdy jsme řekli čau, existuje slza. A já jsem koukal a víš, který je, tak teď jako jsem si trošku zodpověděl, ale nejlajkovanější a první jakoby komentář, když otevřeš ten klip, tak je od tebe. Počkej, já to najdu. Já to chci přečíst, protože to je... Ale. Si budem teraz měnit logo. A je tam oranžová hlava. Hele. 7,9 tisíc lajkov na komentáři. 7,9 tisíc lajkov. To dneska na vydání. Jakože to byly oveľa aktivnější. To nemáš ani na fotce na Instagramu. Je to crazy. Tak, hele, před 9 lety. Hogiáš náš, aj šikovný vloger, aj muzikantík. Držím palce, nepočívám CZSK hudbu, ale musím povedat, že tento klip je velmi pěkně zpracovaný a co se týká videa, aj hudby. Vidíš to. Jaký sladký chalán, boha. Jediný, co si pamatuju, že tehdy, já do těch lidí spal, že Hogi je postava, Hogi jsem v těch videích. A já to tam pošlem na pole, po svojom. A když jako dělám hudbu, tak jsem sám za sebe, takže jsem Petr. A ty, Hogiáš! Já jsem makal s Hogiášem prostě. Já vím. Petr Lexa jsem spoznal. Já jsem byl vůbec rád, že jsi to tam jako napsal, jak to přijde vtipný. Ale všichni tady, 2021, pamatuje si, že ještě Hogio, 1000 lajků, jakože tak. Ale to, že to je 10 roků, je kruté. Check, 1, 2, 1, 2, no camera guy. Já si pamatuju, já jsem začal točit na nějakou handycam, nějakou starou soňáckou kameru, takovou tu, jak vyklopíš a jedeš. A to byly super, já jsem miloval super, tak ty. Ale pak si pamatuju, jak jsem měl první Canon 60Dčko, to měli všichni, 60Dčko, nebo 6Dčko, nebo co to bylo, 60D. Já jsem to vďaka tátkovi fotografovi skipol, on mi dal svoje staré 5Dčko, čiže já jsem išel full on. Ty jsi měl 5Dčko. A točil jsem takový ty videa a la jako Matrix, že na zahradě u nás, na baráku,
jsem prostě natočil video, prostě 3 megapixely video, jak tam se vyhýbáš kulkám a pak jsem v Afterech se učil prostě. To byly přesně ty prvé efekty, které jsi se učil podle těch tutoriál Andrew Kramer, Video Copilot, robí tyto efekty. Ty jsem se o tom bavil, Andrew Kramer je moje, jakoby to, tím jsem začínal, ale počkej, víc, nejvíc, když jsem já sledoval Andrew Kramera, tak neexistoval YouTube. Andrew Kramer měl videocopilot.net. Jo, yeah, má to na webe. Tím, že jsem věděl, že umím ty efekty, tak jsem to dělal jako až, možná až too much, abych jako takový to, že musím ukázat, že se, já jsem dělal takový to Q&A a fakt jako každá odpověď byla postavena na tom, že tam je nějaký efekt. Teda jsem říkal, že na tom to mal postavené vlastně. A že jakože to bylo fakt too much, ale že vždycky každý měl ten svůj rukopis. A myslím si, že právě že nejúspěšnější, si myslím, ty youtubeři byli ty, co měli ten svůj nějaký. Že každý z těch, co dneska vidí, že jako já jsou nejdál. Tupý humor. To byl můj kopis. A fungovalo to. A ty jsi měl dobré. No ne, ty jsi měl hodně, tak ty jsi měl tu Nutellu, ne? Šiška. To je pravda. Ale no. Teraz, keď vytiahnem Nutellu, ale ne, rána to spomínam strašne, aj teraz som bol na východe, ak som ti urol ten koncert s tými detičkami, som myslel, že stredná základná škola absolútne nebudú poznať, kto som. Nakoniec to bol autogram, ja na to som bol prekvapený, že proste... No vidíš. No počkej, střední školik, tak tím je kolik? 15. Čo? No, tak to máme, já mám 26. To se sotva narodili, když ty si dělal šišku. Jako. No ale akože věděli, ale podle mě to bylo skoro, že si otrli Instagram, bylo tam číslo, tak to bylo zajímavé. Ale milá aj tak, byli zlatý, byli a tak slušný. Ty videa tam pořád máš, že to, oni si můžou kouknout zpětně, že jo? To nechápem, že prečo tam ta Nutella stále visí, lebo tolko blackfaceů bylo stiahnutých, aj Peťo Populár, Papa Peter s tým mal problém. Ale tým asi, že to je kulturná vložka, výpoveď tej doby, že to bolo ešte OK. A vôbec to nebolo myslené rasisticky. No, jasný, je to tam, ale je to tam. Ja som sa bál, aj keď som bol v Survivor, som mal jednu fotku na Instagrame, čo som musel spätne vymazať proste, lebo som bol, že with my... A to som musel vymazať proste. A vôbec to bolo myslené zle, jak som bol malý, mi to prišlo cool. Tak počkej, to som rád, že to říkáš tohle téma, pretože my sme to otevírali niekoľkrát tady v tej sérii, pretože často sa mi ľudia pýtajú, když sa podíváš na Hogiho channel, tak tam od nejakého roku, od třeba podle mě tak 2016 zpátky je všechno soukromý. Protože já jsem měl tenhle humor, přesně. A já jsem měl takový to hey money. No. A Vláďa videos, jak měl pozdrav. Jakože úplně, ale tehdy právě, že jako já se snažím vysvětlit lidem, že jenom jak, ať chápou to jako myšlení a toho. A nikdo nás toho needukoval o tom, že se to nemá. Tak, my jsme to viděli vo filmoch, přesně, youtuberských, amerických přesně videách, kde to bylo prostě jako joke, který to bylo OK, nebylo tak, to přesně ještě tak ta rasová karta. Úplně tomu rozumím, jak to je dneska, ale nemůžeme zpětně se hněvat na něco, keď to bylo vtedy jinak bez edukace. To jisté, když jsme dneska otvorili tu tému pindanie, že YouTube je jiný, politicky korektný, na čo jsem mám nervy smutný, že mě vymazali zpětně videa s mojím bráškom, čo jsem mal, ty brother tagy a tak všetky. A mě to bylo to voči němu, lebo on si to raz za čas pozeral, mal z toho radost, teraz už má 11 rokov, už je velký a chcel se z toho těšit a robí si YouTube videa bez tváre teraz, sice po anglicky. Kvôli tomu, že dneska musíš videa označovať ako detský obsah, keď tam máš proste dieťa a je to akože určené pre deti. Aj keď ja som nemal fanúškov deti, ale vystupovalo v tom dieťa, aj keď to bol so zvolením rodičov, bol to môj vlastný súrodenec, spätne to vymazali a nemám možnosť sa odvolať. Že ja nemôžem tam niečo napísať. A blbé, že ja si to video ani neviem stiahnuť zo svojho dashboardu. Čiže ja, keby to nemám niekde zalohované, v 3 poličky vzadu, na povale, v skrini na starom hardisku, ktorý už napol chrčí, možno funguje, tak ja to nemám. Čo mi je ľúto, lebo on to chce vidieť, on na to rád spomína. Chápeš? Tak počkej, tak to já si pro jistotu zčeknu, protože já tam mám taky spoustu videí z bráchu, já jsem taky točil. My jsme teda věkově trošku blíž sobě, možná stejně, akorát já jsem starší, on je o 10 let, tak je mu teď 22. Takže, ale když jsme točili, tak taky mu bylo 12-13, když jsme točili. To ještě nemusím a v zásadě průser. Možná to tím, když jsme teda u těch starých videí. Pamatuješ si, když jsme točili naše společné první video? To bylo u mě na bytě ještě v Bratislave? My jsme se poznali, tehdy to pro mě bylo jako, že... To bylo rovno po nějakém festiáku? Ne, že to bylo na táboře. Jak jsou ty YouTube tábory? Four Camps? Jo, ty jsi tam přijel. Jo. A my jsme právě na to konto udělali tohle video, jestli si pamatuješ? Yes, yes, yes. Hogo Power. Chápeš ten background? Jako, že jsme ani, stěna, že jsme ani neřešili. Backrooms prostě. Ještě předtím, jak existovali backrooms. Jesus. Chápej? Cringeuješ hodně takhle? Ne, ne, já jsem, akože, ne, jsem na to hrdý, ale zároveň se na to nemusím pozerať. Tohle video reálně jsme točili třeba 10 minut po tom, co jsme se poprvé viděli. Čau, ty seš ten, my se známe přes ten YouTube. A hned jsme išli. Já jsem Petr Hogi, Gogo, Danko, Čauko, zapni kameru a teď. My jsme právě neměli jako topic, téma, jakože, co budeme točit. Tady to bylo Gogo. A ty, že jako Gogo, Hogi, tam je to G, tak jsme vymysleli Hogo Power.
a uděláme Hogo Power a prostě jsme zapli kameru, ale to je právě ta síla toho, jako co si myslím, že jsme uměli, že jsme měli jako... Neobštinkovali. Nerozmýšlel nad tím tolko, nespochybňuješ sám tak. Seba, nevracíš se k tomu, že jde tak. To prostě von. A každý tam jakoby dával najevo to svoje, tu svoji osobnost, to svoje charisma nějaký, co měl a prostě jsme jeli totální bullshit, my jsme prostě... Ty volal prostě. Ano, mami. Ano, mami. Toto sa mi stáva, keď si pozerám na svoje staré videá, že ja doplňam tie slova bez toho, aby som to video videl, že aj 10 rokov neskôr, môj mozog je wired the same, že proste viem, jak reagujem v tej situácii. Aha. A znova reagujem rovnako. Že proste ľudia ti povedia, že ty sa zmeníš, alebo ty si iný jak na videu. Si, lebo si normálny, nejsi prehypený, nemáš 10 minút na ten výstup. A rozmýšľaš rovnako. No ale k tomu sme sa jako nedostali ešte, jak sme jako spomínali vlastne na to období, to sme říkali na začátku, že to bolo fakt období třeba rok a půl nebo dva roky, kdy sme sa potkávali intenzívne furt, že s tebou som sa fakt vydal nejvíc. A to bolo období, kde ty si byl párkrát jako v Praze, ale jakoby častěji jsem jezdil já do Bratislavy. A Petr Žálku, Petr Žálka, byla to Petr Žálka, ne? Styl. No. A pamatuju si přesně k tobě, jak jsem jezdil, vždycky jsem tam přijel prostě třeba na 4 dny, spal jsem tam na gauči u tebe a točili jsme prostě videa. Chodili jsme prostě kalit. Sice jsme jako přijeli, že furt jsme chtěli dělat ten content, protože jsme prostě byli jako youtubeři a byl to jako ten záměr, ale vlastně jsme si jako, že jsme prostě přijeli a měli jsme co dělat jinýho, že jsme prostě... Nejlupci, ale na vlně, na jedné vlně. No tak, to bylo jako... Co, já jsem se tam vlnu, mě zabehlo něčo. Dej si. Lebo tu kašlem jak tuberák. Tuberák. Každopádně prostě vždycky to uzavírám tím, že prostě mě hrozně štve, že to je 8 let a že by to mělo být méně, že bychom si měli potkávat víc. Že bychom, měli bychom udělat, proč se jako neudělá nějaký sraz tady nás, přesně tady ta ment a tyhle ty smusa, proč se neudělá něco jako... Ale nikomu se to nechce organizovat. A víš, jak to je? YouTube na káry. My říkali s Explem, že uděláme YouTube na káry 2. Pamatuješ si YouTube na káry? Smusou koncept. No, akorát v dnešní době by to jako blokli všichni všude, kde můžou. Na pivo. Ne na pivo s youtubermi. Tak. S ex-youtubermi. Musíme zainstalovat starou fotku. Nejstarší naše fotka je tato. Dělali jsme hashtag. Takže hashtag Hogo Power. Power 8 years later. Ale by the way, zjistil jsem, že dřív neměli telefony takový ten flip, že ti to mirorne jakoby tu fotku. Takže když jsem jako, když to reinstaluju s každým, tak zjistím, že to pak musím posporušně flipnout, že to vždycky bylo obráceně. To znamená, že ty jsi byl... Já jsem byl, keby jsme to brali normálně, tak to jsem. Ale to já budu, a já to pak flipnu. Yeah. Takže já budu takhle a ty máš co? Tohle. Brýle okay. Si tam ale dolů, ale jsem nemal. No počkej, takže dej si brýle dolů, cvakneš to? Ježišmarja, tady ten můj uchylný výraz. Tak jedem, počkej. Tak pojď. Ukáž? Je to tam? Já mám trošku jinak tu hlavu. Jak si ty hovoril, že jsi byl mladý fotrik, tak já tam teraz vyzerám jak riadný fotrik, nevadí. No máš. Bezdětný fotér. Dobré. Co jsi dělal ty? Chuaše. Chuaša? Hej. Víš, co jsem dělal já? Počkej, ty jsi dělal také... Mějte se krásně. Skládejte básně. Tak uděláme, mějte se krásně, skládejte básně a chuaša. No? Tak počkej, tak pojď. Pamětám si. Mějte se krásně, skládejte básně a chuaša. To je nostalgie.